Je tu svědek, který vám doufám oživí paměť. Dále. Vy jste ho schoval. A proč? Bál jste se, že promluví? Ne. Tady je vaše výpověď. Stále na ní trváte? Ano. Jste si vědom i případných důsledků? Řekl jsem pravdu. Váš vnuk uvedl, že ve sklepě se zdržoval dobrovolně. Tvrdí nám... No, raději vám to přečtu. Zajímavé. Ten sklep je pro mě už od dětství místem odpočinku. Narodil jsem se v zemském znamení, kterým je bík, a můj intelektuální vývoj ovlivňovali tím pádem zemské síly. Když se vracím z sesnarodný statek, těším se vždycky do sklepa. Děsím se velkých prostor a sklep oproti tomu je vhodný pro meditaci a studium knih. Bible, Pascala, Descartes, Kanta, Marxe, Má. Zapomněl jste na Kierkegaarda. Tak to promiňte, pane soudce. Padlo obvinění, pane komisaři? A důvody vás vypominuli? Můžeme mluvit s Maguirem. To je všecko? Jo. Vy počkejte vedle, prosím vás. Pane Maguire, jelikož proti vám nebyl shledán usvědčující důkaz, jste volný. Tak vám děkuji, pane soudce. Za co? To se přece tak říká. Kdybyste měl nějaké nepříjemnosti, pane Maguire, laskavě nás uvědomte. Když bude potřeba, zavolám vám, pane komisaři. S tím nikdo nehne, je zatvrzelej. Před lety jsem měl podobný případ, taky sedláci. Pravdy se nedobereš. Já vím. Teď se, Leone, musíme postarat o dobytek. Po ránu zajedeme na pastvinu a vybereme chovný kusy. Jedu s tebou. Jak chceš.